zase videa, ale sice je Prochýho.cz, ale to je úplně jedno. Buď sticha. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, tohle z Five Nights at Freddy's 1, noc pátá. A tu druhou část točím na podruhý, protože ta první se nějakým záhadným způsobem vypla. Já jsem to nezrušil, to bude tím samým. No to nevím, jestli jsi to nezrušil, a podle mě jsi to zrušil. No ale jdeme na to, protože zase byli... Na mě si zapomněl. To je taky wallhack. Ne, natáčel jsem, já vím, že jsem natáčel. Celý wallhack. No wallhack. Kdybyste chtěli vědět, co se stalo, To je jaká byla. tak přitom buďte sticha. Při tom natáčení se stala jenom jedna věc zajímavá, a to, že na té kameře bylo, že tady bylo 5 hodin. A taky se mi stalo, že se ten plagát zase hejbal a Freddy byl na dámských záchodkách. Nic se toho nestalo. Víte, že Freddy byl na dámských záchodky, Honzo? Víš to? No tam sere. Teď jo, byl tady, tam jsou dámské záchodky. Vidíte, tady je, koukejte, tady je značka, tady je značka holčičí. Já jsem ji neviděl. Koukejte se teďko všichni, já teďko to nehlídám, to je jedno. Tady je značka holčičí. Takže tam fakt Freddy chodí na holčičák. Freddy je úchylák. A 4 hodiny nebo... Počkej. Jo, jsem tady. Ting, ting. No tak to se Jedna hodina, jedna, hej, jedna je tam jedna. Zase 1 hodina jsem psal pro... A Bunny je tu holá, hej, Bunny je náš kámoš, hej. Tady ho každý rád má, tady ho... Pokud nemáte rádi Bunnyho, tak jste normální člověk. I don't like him. Nice, I don't like that bunny. No to je... Nebyla to anglicky, vole. A Bunny už je zase 3 kamery. Koukejte, je tady Bunny, tohle je Bunny, jo? Zavřu kameru, není tu, pro štěstí, mám štěstí. Ještě si nezavolal metro, ještě ho... A! Zavolal si metro! Ty kokos. Hoďte 3 mince. To železo tady máš. Lidi, jestli nevíte, čeho se tady smějeme, tak na poprvé, když jsme se smáli, tak to bylo učitelka, která tady popravila, jak se po německy a anglicky, tak řekla, že to je. A já len se na ní otočila a starý jazyk, to moje hustý ksicht. Jo, kde jsou? Oni nejsou vůbec u mě, tyhle kamery. Tady je Freddy. Ne, vy jste to se tady smáli, já jsem si nehlídal Bunnyho a on jel metrem a to metro narazilo. Hej, proti mi, to jsem dělala na návodu. Když se ti zavře dveře, tak se ti vypadá kamera. Když se kouknu na kamery, tak mě Bunny zabije. Víte co, chcete vidět jumpscare Bunnyho? Tady ho máte. Takže bych jenom čekal, až... Prachy. Že hraješ za Minecraft. Vím. Za Purple je, ano. A víš, že ten split trap, víš, že je to kostým na člověk a v něm je Purple guy. Musíš to říkat! Teď já budu dělat fakty! Ty vole, to je kokot. Není vola. Tam jenom Bunny vola. Ale se chceš, můžeš jít do té hry, než si za Freddy a ze zadu mu to dělá. Ještě je tam ten Purple. Majere, ty vůbec nevíš, jak to je. Ty o tom nevíš nic, ty víš jenom, že tam je Freddy, Bunny, Chica, Foxy, víc o tom nevíš. Jo, a takový... Trap je pomenovaný pro nějaký pasky.
No ale prostě já to řeknu takhle, já nesnáším lidi, kteří hrajou hru a ví oni... Vůbec oni nevědí. A vůbec oni nevědí, to je přesně Mája. Já o té hře vím skoro všechno, co se dá zjistit. To určitě. Tak jako znám všechny ty teorie. Protože právě příběh ještě není, jakoby, nebo on už Scott Cawthon tu knížku vydal, ale ještě není přeložená do češtiny a ono se to zrovna jednoduše nepřekládá. Díky, Májo. Právě mi Mája ušetřil práci. Nemusel jsem klikat na tlačítko Continue. Počkám do 1 AM schválně. A teďko takový 1 AM, bany na mě hop. Toho se trochu jako bojím. Nečumi, Majere. Majere, to bude ubírat víc, než když skouknu na kamery. Takže bany. Bany a Čika už jsou v háji. To jsi nevěděl? Kurva, tak ty se tam na to nekoukáš, já mám vědět, že vyráží. 89%. Dělej. No tak 1 hodina, ať už můžu na ty kamery koukat pořádně a nejenom probliknout. 1 hodina. 1 AM, thanks. Takže nikdo. Oni bany tady nechce jet metrem, to je nějaký podezřele divné. Tady už vždycky Čika na mě takhle vyhlížela jako v 1 hodině. Vždycky byla Freddy už vyšel. Protože se směje, vždycky se Freddy směje, tak buď dochází baterka, nebo se posouvá. Mám rád svoje kamery. Ve trojce jsou nejhorší kamery, tam je to čínský výrobek, protože se ničej hrozně. A Bunny tu na mě čeká, dychtivě. in China. Bunny, ty už tentokrát ty dveře nezablokuješ, protože už jsem na tebe nasranej, protože jsem je zablokoval. Co je? Víš, se na těch kamerách furt pohybují ty jatky? Že je to tak zalagovaný, že je to made in China. Ne, to není. Ale je. Oni jsou jako na tom plagátu ten Freddy, oni si ty hlavy, oni si to snaží sundat ten kostým. Chňapej z ní. Ne, oni si to snaží ten kostým se sebe sundat, proto dělají to monsto. Ale nemají kostým. To jsou roboti, vole. Takže o tom taky nic. Honzo, jsou to roboti v kostýmu. Ty vole, taky o tom nic neví. No tak fajn. Já prostě ty fakty a teorie budu muset natočit co nejdřív, protože jinak tady tyhle dva o tom nebudou vědět nic ještě hodně dlouho. Nebyla, ale vole. Čika. Vůbec nevíte, že v těch kostýmech nejsou jenom roboti? Jo, jsou tam děti. Zavražděný. Konečně jste na to přišli. A proto si ten kostým snaží sundat, protože ta duše chce ven. Čika. A co ty se snažíš, ty je to rozsudej, ty kuky. Oni mě chtějí zabít. Děkuji. Ty děti. Jediný vědí, vole, že tam chceš. Ne, oni ví, kdo je zabil. A ty? No a ty hraješ za koho, vole? Vole, teď se to říká, že tam je kurva a ty říkáš, že ne, takže vidíte. Ne, já jsem říkal, že tam je Purple Guy. Já jsem říkal, že tam je a ty jsi říkal, že tam není znovu. Čau, Sedíte to? On se trhá už po několikátý, ale prostě se nic neděje. Jo, no, že by tam byl Golden Freddy, aby to bylo nejbolí. To jo, Golden Freddy jsem ještě neviděl. Ale byl virál. říkám vám, že ho uvidíte v Custom Night, kde vám ho s radostí ukážu na programu. A to je po té 6. 1987. 5 hodin! O 4%! Zavři dveře všude úplně! Čika. Blikaj tam je koky! O to. On to obíhá! On ještě nebliká! Tady to je libový, vole, ty žiješ. Možná to přežije že začala brzo, teda pozdě, vidíš to? To jo, ale ta 5. hodina tam taky skočila pozdě. Neblikal dlouho. Pojď! Hej,
hýbání hlavou nefunguje. Shit, já jsem blbej, já jsem přece chtěl vyzkoušet, jestli na mě jestli Freddy ty dveře zablokuje. Ach jo, je měl zavřený. Tak to vyzkouším teďko, mě to úplně nějak nedošlo. Freddy, zablokuje ty debila. Fakt? My jsme s Májou chtěli vyzkoušet, jestli je fakt zablokuje nebo ne. Zablokuje. A pak na tebe skočí. Ty se koukneš na kameru. Tady po mně hází svačinu. To je 7 days. Co to děláš, bordel? To je váš bordel, lépe řečeno Majerů. Tak jo, další pokus. Tohle je poslední pokus. Teď bude na 3 části. Bude to klidně na 20. A uvidíme. Po tomhle pokusu. Tak jo, příští pokus bude takový, že zavřu všude dveře a vyzkoušíme Majerovu taktiku, která samozřejmě nemůže být, protože ta... Tak... Nebo RPGčko, já nevím. Na RPGčko. Freddy už vyšel. Hej, jo, tak mě koukej vůbec na kamery. Máš díru na bordě, tak si nezašiješ. A potom tam má tu svačinu. No tak si ji zase vyzvedni. To je úložní box, jenom na teď, a až si za chvilku zavřít odtarazíme, tak úložní box je dobrá. Co tam nebude někomu nekládat svačinu. To je tvoje, Majere, já se vám když Sice mi chutná, ale bohužel ho nemám k svačině. To je to pojď. Oh, bany. A čika, bany, čika. Čiko, bany, čika. Ne. Maje, ne. Víte co, je mi úplně jedno, kdo to udělal, prostě to vyndejte jeden. Majere, je to tvoje svičena, tak to vyndej. Prostě to, dej to do koše, ježiši. Už se zase trhá. Grázo, on se trhá. On se trhá. Už ne. Je tu Freddy, tak mám ty dveře zavřít? Jo, ale když to zablokuje, Majere, Honza toho ví mnohem víc než ty. Majerova jediná taktika je zavřít dveře a přečkat celou noc, což nemůže samozřejmě být. To jde jenom v první noci. To jde jednou v první noci a taky tam máte na málo. Oh shit. A teď to máš, vidíš? Jak to přežije? My hned půjdeme, já tady jenom něco musím dodělat. Rychle. Tak je zavřený. Zkážeme paní učitelce. Procházku si najdete na matračce červené oddělení prvního. Potřebuje si tam něco udělat na může. Tady vám někdo je na To je jeho. Kuchyně není vidět, kámo. Jak to ale? Ono to tam zničili. 4 hodiny, 15%. No jasně, ten Freddy tady bude, že jo? Ten Freddy je na mě tak roztomilej. Ano. Ach jo. 9%, no jasně, jenom si posluš. A teď je tady zase bany, poslušte si hoši, klidně mě tady umačkejte k smrti. Umačkejte mě tady k smrti, poslušte si. Poslušte. Já to nechci. 0%, je. Tak jo, Freddy, nechoď. Nechoď, Freddyku, nechoď. Freddy, dejme šanci žít. Dejme šanci žít. Ach jo.
Tak a já bych tímhle z toho video ukončil, teď to asi nebudeme slyšet, ale jestli vám video líbilo, tak dejte like, odběr, koment, jestli vám video nelíbilo, tak můžete dát i dislike, ale napište proč a tady se s vámi loučím já, Mája a Honza, čus. čus. Ne, počkej. Co je? Jo, to slovo napište. Jo, To sekunda. jo, napište to, takže čus.